Braslav patří mezi největší tranzitní body v Praze. Považte sami. Radutínský most, dálnice D4, ani silnice do Štěchovic nepatří k těm nejklidnějším. Denně zde projedou tisíce aut a stovky autobusů. Denní interval ve špičkách pracovních dnů mezi stanicí metra Smíchovské nádraží a s Braslavským náměstím činí jen okolo 2 minut. A protože z Braslav začíná mít dost naftových autobusů, vznikl nápad na zavedení trolejbusové linky ze Smíchova do Zbraslavy. Trolejbusy sice do Zbraslavy měly jezdit už dříve. V 50. letech minulého století se plánovalo prodloužit Chuchelskou trať až sem. Jenže než se začalo stavět, tak se trať do Velké Chuchle zrušila. Minulosti ale nechme a spíš si řekněme něco o budoucnosti. O lince, která má Zbraslavskou ulici za pár let brázdit. Nová trolejbusová linka by měla nést číslo 59 a nahradit současnou autobusovou linku 129. Ano, pojede i po Strakonické ulici, i po mimoúrovňové křižovatce Lahovice. Ve Zbraslavi by rušnou hlavní silnici opustila. Začala stoupat kolem sídliště až do zahrádkářské kolonie. Poblíž zastávky na drahách bychom také měli nalézt smyčku. Trať bude na rozdíl od většiny podobných elektrifikována v celé délce, tedy i na Strakonické. Uvidíme tak, jaké zmatky v dopravě způsobí stavba trati. Na této velmi vytížené ulici vznikají ve špičkách obrovské kolony a případná omezení by mohla vést k dopravnímu kolapsu. Samozřejmě by zde byla možnost zavést trolejbusy parciální, to by mělo ale výhodu jedinou, menší infrastrukturu a tím pádem lehčí výstavbu. Ale řekněme si, bylo by to reálně nějak výhodné? Jestli se u původních plánů zůstane, nám ukáže jenom čas. Ale co my vám můžeme ukázat už nyní, jsou naše sociální sítě. Těšte se na další videa adventního kalendáře a ahoj!